A podle anotace Milan Hess v knize předkládá zamyšlení nad vzájemným vztahem dějin a paměti, což si myslím, že pro účely dnešní debaty bude využitelné. Dalším debatérem je Pavel Mitke, který působí, je pracovníkem Centra orální historie Ústavu soudobých dějin Akademie věd České republiky a od roku 2008 také vyučuje na pracovišti orální historie a soudobých dějin Fakulty humanitních studií Univerzity Karlovy v Praze a zabývá se novodobými a soudobými dějinami, dějinami paměti a orální historie. Dalším debatujícím v abecedním pořadí je Jakub Mlynář. Jakub Mlynář je koordinátorem Centra vizuální historie Malach při, a to mě baví říkat, celý ten název, Ústavu formální a aplikované lingvistiky na Matematicko-fyzikální fakultě Univerzity Karlovy v Praze. Foundation od roku 1995, momentálně se věnuje poradce, je ve funkci poradce pro mezinárodní programy v této organizaci. Možná ho taky znáte jako dokumentaristu nebo kurátora řady výstav, které se věnují právě Židům v Československu v Praze. Tak, to je za mě vše. Josefe, máš slovo. Takže děkujeme Petrovi, děkujeme všem panelistům, že dorazili, že si vyzkoušeli své zvukové aparáty a doufáme, že naše debata bude plodná, funkční a i příjemná. My jsme připravili takové 4 okruhy, takže já bych vás nejprve s ním seznámil, abyste věděli, co bude. První se bude týkat orální historie a její postavení v současnosti, co vlastně orální historie může dnešku nabídnout. Druhý okruh se bude prolínat asi nejvíce s tématem dnešního setkání, bude se zabývat vztahem orální historie a menšinového pohledu. Třetí část půjde do škol, podíváme se na to, jak orální historie vstupuje do vzdělávání a ve čtvrté části bychom se věnovali žákovi, studentovi a orální historii. Nevím, jak vám milé panelisty nazývat, my jsme se nedomluvili. Já jsem hledal nějaký společný termín a všechny ty termíny připadaly dost nebezpečné. Musí říkat orálníci, oralisté. Nakonec jsme se tedy rozhodli, že nebudeme říkat nijak, že budu říkat milí pánové. A já bych tedy to viděl tak, že mi 40 minut kousek budeme diskutovat a 20 minut bude pak prostor pro vaše otázky. Takže prosím, pamatujte si je, zapisujte si je, 20 minut poslední bude pro vás. Můžu poprosit o první vstup, co tedy orální historie může nabídnout současnému světu. Co může orální historie nabídnout současnému světu? Ten současný svět, který je propojen informacemi, které proudí nesmírně rychle, tak chtě nechtě ty informace žene do nějakého mainstreamu a ta orální historie pro mě aspoň samotného může nabídnout alternativní pohledy, může nechat zaznít hlas těch, kteří jsou někde na periferii, na které se zapomnělo, kteří nám prostě někde zmizeli. Takže v krátkosti prostě je to alternativa pro informace, které nás válcují, které jsou dominantní, které jsou statisticky nejčastější, nicméně nejsou jediné. Tak já bych dodal k tomu, co říkal kolega Hess, snad jenom napadá mě, že orální historie může současnému světu a mám pocit, že to téma bylo formulováno jako v kontextu poznání, takže obecně, čím může orální historie obohatit naše poznání minulosti. Já si osobně myslím, že mezi takové hlavní klady patří ten důraz na jednotlivce a důraz na příběh jednotlivce, který se o něj v kontextu toho výzkumného rozhovoru dělí. A že tedy je zajímavé podívat se právě na historii tím prismatem těch individuálních zkušeností a příběhů subjektivně podávaných, tak jak ti lidé je prezentují, jak je chtějí prezentovat a jak si je tedy pamatují a jak je pro účely toho svého vyprávění převádějí do té, řekněme, narrativní podoby, do formy nějakého uceleného, smysluplného příběhu, ve kterém se zároveň také nějak projevuje jejich
způsob chápání sebe sama jako osoby. Ale tak zkrátka ten důraz na jednotlivce je podle mě i v kontextu výzkumu společenskovědního velkým přínosem, který ta orální historie měla a má dosud. Tak pro začátek. Takže ještě jednou dobrý den. Já ještě bych rád poděkoval za pozvání a dodal k tomu Dream Teamu, že já se tady rozhodně necítím být až zas tak velkým expertem, už vůbec ne tedy na téma menšin, ale tedy dobrá, to si vážím této příležitosti. A na tu otázku velice krásně formulovanou, řekl bych, ale těžko zodpověditelnou ve stručnosti, bych dodal asi tolik z pohledu tedy historika, že vlastně to 20. století nám díky těm technologiím dal možnost vlastně zachytit ten lidský hlas a tu lidskou zkušenost, což je čím dál tím více možné v daleko větším počtu lidí, takže připomněl bych tady ten technologický aspekt, který už tady kolegové taky určitě částečně zmínili vedle těch aspektů, řekněme, zachycování těch lidských svědectví. A pak bych doplnil takový, řekněme, osobní rozměr, že pro mě osobně orální historie dnes znamená vlastně příležitost poznávat se se spoustou lidí, s kterými by se člověk normálně nesetkal, nejenom u nás, ale třeba i v zahraničí. A tenhle ten mezinárodní rozměr orální historie si myslím je velkou výhodou proti jiným takovým těm v uvozovkách lokální zaměřeným pohledům, že je to příležitost vlastně sdílet spoustu zkušeností s lidmi v jiných zeměpisných prostorech, kulturách a kontextech, což je důležité i pro to téma těch menšin větší. Být nositelem jména, jehož první písmeno se nachází až u konce abecedy, je prokletím i ve třídě, i v panelových diskuzích, protože vám nezbývá, než víceméně opakovat to, co už bylo řečeno všemi před vámi. Já si myslím, že orální historie nám nabízí individuální lidský příběh a individuální interpretaci prožitého, což je něco využitelného i v nových médiích, ať už dnes již známých, anebo v budoucnosti objevených. A myslím si, že to je jeden z důvodů, proč tady dneska o té orální historii mluvíme. Děkuji za úvodní vstupy. Mě tam napadá, není to zároveň ale velké riziko. Orální historie tím, že budeme sledovat individuální příběhy, nerozmělníme ještě nějakou možnost obecného poznání, možnost nějaké aspoň částečné pravdy, nebo přece ty všechny příběhy budou budou individuální, tak budou jiné, budou různé. A v podstatě tím se stavíme do situace, že každý může vnést do kontextu poznávání svůj vlastní příběh. Můžu poprosit o reakci na tohle riziko, třeba to bude obráceně? Děkuji. Já si myslím, že tohleto riziko můžeme částečně eliminovat už jenom uvědoměním si toho, že pracujeme s orální historií, že orální historie je individuálním lidským příběhem a individuální reflexí prožitého, na což se velice často i ve vzdělávání zapomíná. Musíme si být vědomi média, se kterým pracujeme, když s jeho pomocí něco konstruujeme nebo naopak něco analyzujeme. A já osobně dávám přednost práci s orální historií a abstrakci obecnějších pravd před tím opačným přístupem, který stipuluje velkou historii všeplatnou pro všechny a potom ji zpětně tlačí na všechny ty individuální lidské osoby. Takže pro mě v mojí práci, která může být odlišná od práce akademického badatele nebo akademického historika, pro mě je náhled na historii jako součet individuálních lidských příběhů přijatelnější. No, já bych k tomu jenom doplnil, souhlasím s kolegou Šmokem, že je to opravdu částečně asi pravda, ale na druhou stranu proto i ta orální historie, jak už to bylo zmíněno,
vznikla, aby dávala zaznít tady tomu doposud neslyšitelnému nebo někdy neviditelnému hlasu, protože takových těch velkých hlasů, velkých příběhů, velkých ideologií tady vlastně do doby toho 19. zároveň, řekněme i počátku 20. století bylo celá řada, bylo třeba je vlastně nějakým způsobem doplnit. Takže a druhá věc z pohledu, řekl bych, každého asi seriózního historika, historičky, orální historie není cílem, ale je prostředkem k obecnému poznání, to znamená, že je třeba vlastně využívat, nebo si myslím, že by bylo třeba, je třeba využívat i řady dalších zdrojů, pramenů, kolegové to tady krásně prezentovali, využíváním vlastně obrazových materiálů, archivních pramenů a tak dál. Takže já si myslím, že orální historie samozřejmě může postihnout určitý ten segment, ale je třeba to vždycky brát v tom kontextu i těch dalších pozůstatků, řekněme, minulosti. Byť samozřejmě orální historie má možnost třeba v oblasti vzdělávání daleko asi více, to mi o tom můžete vyprávět spíše vy, lidé z té každodenní praxe, daleko více a snadněji oslovit třeba tu dnešní generaci, která se trošku potýká právě, už to tady bylo zmiňováno s tím písmem a s porozuměním textovým pramenem a tak dále. Já jenom to málo, co bych chtěl dodat, mě zaujalo v té tvojí otázce, jak jsi se ptal, jestli tím, že dáme slovo těm jednotlivcům a zaměříme se na ty individuální lidské příběhy, tak jestli se tím nerozmělňuje nějaká možnost obecného abstraktnějšího poznání nějakého celku té skutečnosti. Tady je potřeba si položit otázku jako obecného abstraktního poznání čeho vlastně. Protože pokud jde o historii, jako nějaký popis objektivní historie tak, jak se odehrála, tak aspoň tak já, jak já rozumím orální historii jako metodě, tak to není jejím cílem vlastně až tak moc přispívat ke shromažďování nějakých historických objektivních faktů a nemá být vlastně popisem dějin, tak jak se běhly. Ale určitě orální historie jako metoda může přispívat k porozumění jiným fenoménům i na té obecné úrovni, jako je právě jak funguje lidská paměť, různé jazykové aspekty, psychologické, jak se lidé vypořádávají s nejrůznějším typem zkušeností, ať už je to traumatická zkušenost, nebo jakákoliv jiná, jak si na věci vzpomínají, na co kladou důraz, na co ne. Jako sociolog nemůžu opomenout sociologické a antropologické aspekty, které se taky dají jakoby na obecné úrovni zkoumat tímto kvalitativním způsobem, třeba i prostřednictvím morální historie. Takže jak se to vezme? Do jisté míry vlastně se jakoby pochuzujeme o určitou možnost abstraktního vše zahrnujícího poznání, ale na druhou stranu v jiných oborech než historiografie to může být velmi přínosné. Stojící na klasickém pramenném dokladu, ale i ta orální historie, jsou prostě určitými druhy vztahů k minulosti a ty vztahy k minulosti spolu prostě musí kooperovat, musí spolu mluvit, aby dějiny nezůstaly jenom příběhem historiků, ale skutečně byly příběhem lidí. Nezakotvíš nám to. To je super. Takže já děkuji za tenhle vstup. A mě tam napadlo Jakubovy reakce, že bychom se mohli jakoby dostat k tomu, jaké výstupy toho orálně historického bádání považujete vy v současné době za cenné nebo za to, co bychom měli my v pedagogické praxi třeba sledovat. A protože jsme vyčerpali pořadí abecedy od začátku, od konce, tak můžeme nabídnout volnou soutěž, kdo se první přihlásí. Tak jestli můžu tady využít práva, se zúčastním soutěž jako první, tak já bych řekl, že každý výstup asi je určitě cenný, že žádné svědectví zachycené prostřednictvím morální historie není zbytečné. Samozřejmě se liší v úvodovkách kvalitou třeba nějaké dlouho dopovedené věrné rozhovory, štědře podporované finanční
prostředky, projekty a tak dál, od nějakých takových těch projektů školních, ale myslím si, že ten význam všem těm výstupům je společný, že se prostě snaží nějakým způsobem podchytit zkušenost, zachytit těch lidí a porozumět tedy tomu minulému dějinám a zároveň té současnosti, jak tady dodává kolega Mlynář, tak i v řadě vlastně aspektů z těch jiných oborů. A já osobně tedy, protože jsem zástupce tady spíše takové té akademické větve orálních historiků, kdy my se potýkáme s tím, která vlastně dostat ty bohaté mnohahodinové příběhy, jejich často i stovky na stránky vlastně knih, článků, různých publikací, což je často nelehký úkol. Bohužel jsme za to hodnocení, nebo naštěstí, jak se to vezme, ale rozhodně bych nepodceňoval ani ty významné výstupy audiovizuální, webové stránky a ty aplikace, které se dneska nabízí, takže já si myslím, že každý výstup dobrý. Tak pokud mohu pokračovat teda v té chaotické rovině, tak antiabecední, tak se pokusím teda naznačit, jaké výstupy, hlavně tedy v kontextu dneška, dnešního setkání a dnešní konference, si myslím, že jsou významné. Obecně, jak už tady taky vlastně zaznělo, ale myslím, že to neuškodí ještě zdůraznit, já osobně považuji orální historii za velmi dobrý nástroj k rozbourávání a k dekonstrukci a rozebírání nejrůznějších předsudků a stereotypů, třeba i právě etnicko-menšinového charakteru. V tomhle smyslu vlastně ta orální historie podle mého názoru má takový podvratný potenciál, nesnad politicky, ale právě v tom nabourávání zažitých způsobů myšlení a chápání toho, že příslušníci určité menšiny jsou takový a takový, setkání s pamětníkem, který k určité menšině patří, i když je to setkání zprostředkované médii nějakými novodobými třeba, tak si myslím, že v tomhle směru jako setkání s reálným člověkem může působit tak, že ty stereotypy se naruší a nebo jsou alespoň částečně zproblematizovány. Takže tady v tom vidím velkou hodnotu a ty výstupy orální historie, abych odpověděl na otázku vlastně, které tuto linii sledují, tak já osobně považuji za velmi hodnotné. Já bych navázal na to, co řekl kolega Mlynář. Pokusím se vztáhnout ty výstupy směrem ke vzdělávání, protože přece jenom jsme na konferenci, vzdělávání. Ona velice často panuje taková představa, že orální historie nebo svědectví pamětníků jsou už sami o sobě vzdělávacím materiálem. A já sám se ještě pořád potýkám s touhletou představou a nejsem si jist, do jaké míry to popírat a do jaké míry se s tím smiřovat, že samotné svědectví pamětníků je často považováno za vzdělávací materiál. Já si myslím, že ve vzdělávání ty výstupy jsou velice ovlivněny tím, jakému konkrétnímu vzdělávacímu cíli mají sloužit a na jak profesionální úrovni směrem k dosažení tohoto vzdělávacího cíle, k doručení nějaké prakticky využitelné dovednosti, jsou strukturovány. Většinou to znamená, že se opravdu vyberou jenom určité části a s těma se dál pracuje. Myslím si, že to je klíč k tomu, aby ten výstup dosáhl nějaký vzdělávací efekt. Je to ta práce s tím materiálem, ne ten materiál samotný, protože jinak výstupem, a Centrum vizuální historie Malach je toho základním příkladem, výstupem může být něco, co nás možná ani nemuselo na začátku napadnout. Jedním z důvodů, proč Centrum vizuální historie je na matematicko-fyzikální fakultě, a možná jste se nad tím zamýšleli, proč takový čistě humanitární datový tok se nachází zrovna na matfizu. Je to proto, že pro formálně aplikované lingvisty ta databáze téměř 52 tisíc svědectví v téměř 40 jazycích je zdrojem dat. A oni si na těch datech, kde mluvčí často používají ne druhý jazyk, ale třetí nebo čtvrtý jazyk, který se v životě naučili, pro ně jsou to fantastická data na testování matematických algoritmů rozpoznávání řeči a automatizovaného překladu.
Takže pro ně ten výstup jsou jedničky a nuly, kterými krmí svoje modely. No, co dodat? Těm výstupům. Mě nefascinují jenom výstupy, mě fascinují ten samotný proces, protože v té škole, pokud člověk sleduje to zacházení s oral historii, tak vlastně vidí, že ti studenti třeba poprvé si povídají o něčem na filozofkách historické téma. To znamená, vstupí do nějakého dialogu, ať je to rodinný pamětník, je to vlastně cizí člověk, může to být klidně to audiovizuální svědectví, je to trošku možná pasivnější, ale tam to probíhá. To znamená, je to proces, kdy studenti se učí klást otázky, kdy se učí poslouchat, úplně někoho jiného než jenom učitele, protože ho poslouchat musí. A už tohle je pro mě výstup vlastně, protože v té komunikaci je prostě základ. Komunikační dovednosti současných studentů se spíše zhoršují, než zlepšují. A orální historie paradoxně může v tomto velmi, velmi pomoci. To znamená ukázat těm mladým lidem, že je normální vyprávět, že je normální se ptát a že je normální poslouchat. Jinak ještě na Jakuba zareaguji, který tady říkal vlastně o tom, že to má velký potenciál společenský, ne snad politický. Já si myslím, že i politický. Marek Edelman, který prošel varšavským getem, tak zdůrazňoval, že otázka paměti je vždycky otázka politiky. Takže já bych tu politiku úplně stranoval. Já na tohle jenom krátce zareaguju. Já jsem s tím neměl tak úplně na mysli, že by paměť nebo orální historie byla apolitická, to samozřejmě není, anebo že by nebyla politicky využitelná, ale myslel jsem to čistě v kontextu té jako podvratnosti, jo, o který jsem mluvil, o nějaké té subverzi, že to není jakoby myšleno v nějakém vysloveně čistě politickém smyslu, ale spíš právě jakoby podvracení těch předsudků a stereotypů nějakého etnického, náboženského a jiného charakteru. Tak jenom bych to upřesnil, myslím, že se v zásadě na tom shodneme jinak. Já bych tu podvratnost nebo zneužitelnost, využitelnost těch materiálů, které orální historie přináší, nechal možná na diskuzi pak s publikem. Mě tam teda napadá, že v podstatě pro vás není vůbec problémem, jaký typ orální historie do našeho vzdělávacího systému přineseme. Ale daleko důležitější je, jak se s tím zdrojem, jak se s tím svědectvím bude pak pracovat. Myslím si, že jsme se dostali k tomu, co je asi pro většinu publika to nejdůležitější, to znamená, jak využívat orální historii ve škole. A možná, že bych začal, jsou nějaká rizika, nějaká nebezpečí, protivenství. No já to klidně řeknu, my o tomhle máme celotýdenní workshop každé léto. O opastech, do které vás může využívání orální historie ve vzdělávání přivést, kde tou první pastí může být neuvědomění si, s jakým médiem pracujeme, které nás může dovést až k nechtěnému potvrzování stereotypů a předsudků a tak dále a tak dále. Takže ano, pastí je mnoho, úkladů je mnoho, ale proto se snažíme, myslím, že všichni v rámci toho, co děláme, předávat naše zkušenosti tak, aby minimálně nedocházelo k opakování chyb, které již byly v historii využívání orální historie spáchány, aby jsme se z těchto chyb poučili a byli zaostřenější ve směřování k našemu vzdělávacímu cíli, ať už jakýkoliv. Byl jsem požádán, aby byl konkrétnější ve formulaci cílů a možná i těch nástrah. Jsme na konferenci, která je o vzdělávání a menšinách. První nástraha může být v tom, že při tvorbě nějakého vzdělávacího materiálu nebo při tvorbě datového souboru pro nějaký vzdělávací materiál budeme natolik okouzleni tou představou menšiny, že budeme
nám dostupné kolekce orální historie vybírat jenom takovou, která potvrzuje náš již existující stereotyp nebo předsudek o té skupině, nenutně negativní nebo pozitivní, ale třeba i takový předsudek, že ta skupina vůbec existuje. Takže to konkrétně jsem myslel. No, riziko číslo jedna z mého úhlu pohledu didaktického se jmenuje fascinace. Fascinace studentů tímhletím zdrojem informací, kdy jejich první a nejčastější reakce je, že to je lepší než ta učebnice, že to je lepší než ten tradiční zdroj informací. Fascinace, která spočívá v tom, že mají pocit, že snad jim bylo i ubližováno těmi tradičními zdroji informací, protože najednou už to není, jak jsem se dozvídal, a už to říkám několikrát, najednou už to není učení o mrtvolách. Najednou jsou tam živí lidé a najednou je tam prožitek, najednou jsou tam emoce. Takže velké didaktické riziko hned na začátku je vyváženost toho materiálu a ukázat těm studentům vlastně i limity té orální historie. Já bych se tedy připojil v tomhle tom ke kolegům. Já spíš tedy disponuji znalostmi z té vysokoškolské praxe, z kontaktu tedy se studenty, kteří píší různé diplomové práce i na základě orální historie, a připojil bych se k názorům tedy kolegů, že často je to jednak ta fascinace tím pramenem, kdy samozřejmě, když vychováváte, respektive vychováváme, tak my už nikoho moc nevychováváme, my se tak spíš snažíme spolupracovat a tak nějak ukázat nějaké ty cesty, on si stejně každý ten student, studentka vybere ve finále sám, jak tu svoji práci zpracuje, ale je to jednak ta fascinace tím pramenem, kde se pak automaticky trošku ztrácí znalost právě toho kontextu, neochota třeba brát v úvahu i jiné prameny, neochota číst, řekněme, literaturu i dalších vlastně kolegů, hledat nějaké ty cesty, takže to pak může skončit opravdu jako jistá třeba obhajoba nějaké, nebo naopak zase třeba kritika nějaké té skupiny, nějakého toho jednotlivce. No a pak je to samozřejmě to nebezpečí, takové to klasické, které čeká všechny orální historiky, nebezpečí typu, já nevím, takových těch technických selhání, problémů se zvukem, nebo to, že třeba dotyčný narátor či narátorka, u kterého stojíte, tak vám zkrátka ten rozhovor z různých důvodů nebude chtít nebo nebude moci rozhovor poskytnout. A to je zkrátka také nebezpečí, s kterým se naší branži musí počítat. Na mě tady z těch rizik orální historie už zůstalo jich jenom pár, ale přece jenom si myslím, že by bylo na místě taky ještě na ně poukázat. A to jsou v podstatě rizika, které bych označil jako taková praktická nebo pragmatická, ne v tom smyslu, jak o tom teďka mluvil Pavel Mike, ale v smyslu využití orální historie ve výuce. Jedním základním rizikem je právě to, že to, co v orálně historickém rozhovoru se dozvídáme o minulosti, není ta faktická, objektivní, historická pravda. A ti lidé často se můžou splést v něčem. Ne, že by lhali, ale oni se zkrátka mohou splést, mohou uvést špatný datum, špatný jméno, špatný název nějakého města. A proč je to rizikem? Jednak proto, že to může mystifikovat pochopitelně, ale taky proto, že to může znevěrohodnit a zpochybnit tu výpověď v očích studentů, protože oni se můžou podívat na Wikipedii okamžitě a řeknou, no jo, ale ten pán tady říkal, že to bylo v roce 1944, ale v skutečnosti podle Wikipedie to bylo 1942. Jak je to možný? On si to vymýšlí celý. Dva fakta, které v těch rozhovorech pamětníci narátoři uvádí, tak si ověřovat, pakliže chceme do té výuky takto zakomponovat. No a druhá věc, která s tím zase souvisí ještě jako riziko, je, řekl bych, generační bariéra nebo odstup mezi tím narátorem a těmi studenty, protože ti studenti nemusí nutně rozumět pojmům, příkladům, tomu kontextu, se kterým pracuje ten pamětník, zvláště u rozhovorů, který vznikly před 10, 15, 20 lety. Zkrátka ten kontext, kdy ten rozhovor vznikl a byl natočen, je zcela odlišný od toho dnešního kontextu a od dnešního světa studentů, ve kterém oni žijí, od jazyka, který oni používají, a spoustě pojmů, příkladů uváděných těmi pamětníky nemusí rozumět. Ačkoliv my bychom to mohli předpokládat naivně, ale
může lecos pro ně být nesrozumitelné, co se nám může zdát, že to je samozřejmá věc a ten pamětník pochopitelně to také považuje za samozřejmost, takže ani nemá potřebu to v tom rozhovoru natočeném vysvětlit. Takže to jsou ještě takové další dvě rizika, co mě k tomu napadly. Takhle, co tady ještě nezaznělo. Jenom tady napadlo k tomu mezigeneračnímu dialogu, k to, co tady vlastně zmiňuje kolega Mlynář, to je vlastně velice důležitý aspekt a jedna vlastně z elementárních věcí, co bývá spojována s orální historií. Díky tomu, že česká orální historie v uvozovkách, která je relativně mladá, tak tady možná ještě nezaznělo to, že my víceméně stále se obracíme především těm nejstarším generacím pamětníků. Je to často takový ten v uvozovkách záchranný výzkum, ale v řadě jiných tedy zemí, kde je ta kontinuita těch bádání delší, tak tam už mají v uvozovkách tu možnost se obracet třeba i na, řekněme, vrstevníky, na lidi relativně mladší, nebo dokonce si dovolit nějaký ten luxus třeba srovnávacích projektů, což tady často bohužel zatím ještě možnost nemáme, respektive začínají třeba nějaké první, ale to jenom, co mi tak napadlo o té generační paměti. A u těch rizik, byť je to zase na druhou stranu, si myslím, generační dialog je jedno z těch největších pozitiv, co orální historie vůbec skýtá. Děkuji panu Mikemu, že se on dostal těm pozitivům, ke kterým jsme se měli dostat za okamžik. Zkuste prosím každý jednou, dvěma větami říct podle vás to zásadní pozitivum orální historie ve škole. Tak, když ve škole, tak ve škole. To základní pozitivum podle mě spočívá v tom, že tam přichází svědek vlastního života před ty studenty, se vším všudy, se všemi klady i zápory. Konkrétní prostě člověk, který prezentuje svůj životní postoj, prostě dějina. A já bych na tohle mohl, si myslím, navázat, protože je to takový vhodný úvodní slovo k tomu, co jsem chtěl říct. S tím, že právě tam předstupuje člověk jako jednotlivec a jako svědek, který předkládá svůj subjektivní pohled na dějiny, tak si myslím, že orálně historické svědectví může, a zase to považuji za velký klad, vnést určitou multiperspektivitu, řekl bych, do toho pohledu na dějiny, tedy různé názory, různé typy hodnocení dějin, různé přístupy k dějinám, jak lze jednotlivým událostem rozumět a tím pádem tedy vyvolat diskuzi nad tématy i třeba kontroverzního charakteru, která jinak by se vyvolávala těch studentů jenom obtížně. Když tam ten člověk, natočený nějaký pamětník, řekne něco, co je vysloveně kontroverzní, nějaké hodnocení třeba minulého režimu, vysloveně pozitivně zabarvené nebo cokoliv takového, tak to může u těch studentů vyvolat nějaký pokus jakoby reagovat, vymezit se vůči tomu, co zaznělo. Učitel je z obliga, protože to nemusí říct on, děkuji, ale řekl to někdo jiný, takže to je takhle asi podle mého názoru to hlavní pozitivum, který může využívání orální historie ve vyučování přinést. Děkuji. No tak já myslím, že kolegové to vystihli velice přesně. Já bych to jenom shrnul asi do nějakého toho sloganu, že je to opravdu takové to poznání v přímém přenosu za účasti obou tedy stran, přičemž při tom vzdělávání je důležitý především ten tady tazatel, což zase u nás, jakožto těch akademiků, často bývá spíš ten narátor, kterého se my ptáme a my sebe spíš tak trošku upozadňujeme, tak tady zase naopak jakoby roste tedy role toho tazatele, protože ten je tam proto, aby se něco tedy dozvěděl. Já můžu dodat už asi jenom to, že v ideálním případě ta orální historie se stává prožitkem, který je nejblíž prožitku z přímého rozhovoru s pamětníkem. A můžu dodat zase z jiných oborů, že s tím, jak orální historie zejména v netextové formě, to znamená zvuková nebo filmová, přenáší i neverbální složky komunikace, tak dochází u studentů k projevům emocí a empatie a někteří dokonce mluví o něčem, čemu říkají historická empatie. A role emocí v procesu lidského učení je dostatečně zdokumentována na biologické až téměř chemické úrovni. A
i tohleto nám orální historie ve škole umožňuje. Všem panelistům, že nás uvedli do lákavé, ale i komplikované problematiky využívání orální historie. Všimli jste si, jak jsme dokonale zvládali mezipředmětové vztahy. Byla tady sociologie, jazyky, matematika, končili jsme biologií a chemii. Pohybujeme se na poli paměti, historie možná. No a máme prostor pro vaše otázky. Tak prosím. Neudorfová, já jsem historička, takže se na některé věci dívám asi trošičku jinak. Pokud je o tento panel, tak já si myslím, že ta orální historie by měla být používána ne jako alternativa, ale jako něco doplňujícího, něco osvěžujícího a že by neměla být používána nadměrně. A orální historie, to se týká i jaksi historie menšin, jak tedy se prezentuje nebo bude prezentovat ve školách, tak tam je jedno velké nebezpečí. Tam je nebezpečí v podstatě atomizace pohledu na historii. A to je velmi nebezpečné, na západě už proto mají název moderní scholastika. Takže na toto opravdu je nutné dávat pozor. A já bych ještě, jak si měla připomínky dvě, k tomu panelu předtím. Tady pan kolega, když mluvil tedy o sudeckých Němcích, tak v podstatě začínal tedy rokem 1945, což je vlastně interpretace a přístup. Tenhle by měl fungovat. Fantastický. Takže to je přístup, který tady hlásají sudeční Němci už od poloviny 40. let. Ale historie jako věda vznikla na úplně jiných principech v osvícenství. Takže fakta, souvislosti, hledání příčin a důsledků, tak to je v podstatě nejpodstatnější. Tak jako i ti sudeční Němci by měli být jaksi nahlížení z tohoto hlediska. A ono se to týká ještě jednoho velikého problému, se kterým se potýkáme jako historici už delší dobu, že tyto jakoby dílčí přístupy k české historii, nejen k české, takže nám v podstatě zanučují politickou a národní historii českého národa. Hlavně její pozitivní stránky, však jste to mohli vidět třeba na tom pořadu české století. To je tragická situace v podstatě, já bych s tím skončila. A nějaký dotaz konkrétní? Konkrétní dotaz, já se omlouvám. To se neomlouvejte. Takže my jsme tady slyšeli vstup z pozice jakoby čisté historiografie a historie. Pokud někdo z panelistů by chtěl reagovat, dostali jsme se i k debatě o tom předcházejícím, ale to myslím, že bychom nechali pak na tu závěrečnou plenární schůzi, kde bude prostor o tom mluvit. Takže jak vy to cítíte, jakoby tady ten tradiční pohled, že vlastně my tu velkou historiografii a tu velkou historii, ať už v tom kontextu vědy, tak v tom kontextu příběhu, prostě atomizujeme a rozbíjíme? Já si myslím, že tady za námi je jedna z ukázek, že ve většině vzdělávacích projektů, které jsou skutečně vzdělávací, nedochází k tomu, že by byly vystaveny výlučně na orální historii. Jsou vystaveny na mnoha jiných primárních zdrojích informací a jejich součástí je nějaká pedagogická metoda, metodologie. A ty vzdělávací aktivity mají svoji strukturu. O čem mluvím, je zařazení vzpomínek pamětníků do vzdělávacích materiálů, které vznikly v rámci projektu Naši nebo cizí. A myslím, že to je poměrně pregnantní ukázka toho, jakým způsobem se dá pracovat s orální historií, aniž by se
atomizovalo něco. Já bych tomu jenom dodal, souhlasím s kolegou, že určitě je to jenom jedna z alternativ, které samozřejmě je to pak ve finále na vás profesionále ve školách, kterou metodu poznání pro vaše žáky, studenty zvolit, co je pro vás nejschůdnější a tak podobně. My jsme tady přímluvci tedy orální historie, tak trošku to asi atomizujeme dobře, to poznání z tohoto pohledu, ale já bych jenom připomněl zase to vidění v tom globálním kontextu, zase třeba když kolegové v Jihoafrické republice učí třeba dějiny apartheidu a dějiny vlastně Jihoafrické republiky před rokem 1990, kde majoritní jaksi skupina společnosti v uvozovkách majoritní, ale ve své podstatě z pohledu dějin minoritní nemá jiné možnosti, než využívat orální historii pro to, jak popsat svoji minulost, tak pak tam těžko jako hledat jiné alternativy, když zkrátka si ti lidé vlastně nepsali, nebo nemohli psát, nemohli zprostředkovávat svoji minulost. A to je jenom tak, co mě napadlo zase pro globální srovnání, že my vlastně máme to obrovské štěstí, že můžeme využívat spoustu vlastně typů pramenů pro poznávání naší nedávné minulosti. Mě k tomu napadlo snad jenom tolik, v první řadě si nejsem teda úplně jistý, jestli rozumím tomu termínu té atomizace, co je tím přesně míněno, ale pokud to má znamenat nějaké roztříštění toho velkého vyprávění dějin určité skupiny, národa, dejme tomu, tak si myslím, že ano, do určité míry to vlastně i cílem té orální historie, ne snad úplně rozbít a roztříštit a zničit nějaký ten velký národní příběh a ty české dějiny jako nějaké velké vyprávění, ale spíše ho doplnit, obohatit a částečně trošičku jakoby zpochybnit, a proto jsem mluvil o tom podvratném potenciálu té orální historie jako způsobu, jak to velké vyprávění vlastně doplnit alternativními úhly pohledu. Neviděl bych tomu úplně jako nějaký velký problém, z mého pohledu je to pozitivum. Já bych se, jak jsem říkal, toho vztahu paměti a dějin vůbec nebál. Zajímal jsem se o to hodně, něco jsem o tom psal, o tom teď mluvit nechci. Ty velké národní příběhy, pokud budou podávány tak, jako bylo zvykem od 19. století, tak pro současné žáky přestávají být srozumitelné. Taková je realita. My tam prostě ty malé příběhy dát musíme. Je to smutné možná pro některé historiky, ale to tak. Takže děkuji za reakci. A máme tady další otázku. Dobrý den, Radmila Kučerová. Prosím vás, zeptala bych se tady k těmto příběhům. Máme tam příběhy z holokaustu, židovského, romského. Otázku sudeckých Němců a dosud jsem neslyšela tuhletu alternativu pro Čechy. Ti přece to všechno také nějak prožívali. Kdo se zabývá tedy tímto? Děkuji. Tohle je věc, která lehce se propuje s něčím, co už jsem byl řekl. Protože třeba v mém osobním chápání věcí minimálně ti z pamětníků, kteří sami sebe za Čechy považovali, reprezentují i ten český příběh. A tudíž jsme o nich vlastně mluvili. I když se poté, co byli označeni za příslušníky jiné menšiny, rasistickými tehdy platnými zákony, se stali oběťmi holokaustu jako Židé, oni sami sebe například mohli považovat za Čechy. A už tohle je ten subverzivní vzdělávací element orální historie, kde se nám může podařit nějakým způsobem analyzovat rozpor mezi většinovou definicí nějaké menšiny, nebo tím, jak menšinu definuje ta většina, a tím, jak ta menšina definuje sama sebe, nebo nedefinuje sama sebe. Takže tím částečně odpovídám na to, kde jsou v tomhle tom příběhu Češi, a zároveň součástí celé té konkrétní historie genocidy osob označených rasistickými zákony
zažili je i reakce těch Čechů, takže ty Češi jsou i v těchto z těch příbězích. My je nemůžeme od toho odpárat. Já bych tady k tomu jenom chtěl doplnit, že badatelské zaměření Centra třeba orální historie má sice poněkud, řekněme, z dějného pohledu mladší zaměření na především období normalizace, teď už se posuneme částečně k té transformaci, ale už stylem, jakým způsobem se vlastně realizuje ten výzkum, ty jednotlivé rozhovory, to znamená prostřednictvím třeba toho prvního rozhovoru životního příběhu, jedná se o lidi většinou narozené zhruba v mezidobí let 1930 až 1955, takže spousta z nich je vlastně i v dětském věku pamětníků té druhé světové války, takže teďka máme nějakých zhruba 300-350 rozhovorů i s příslušníky té takzvané české většiny, byť jsou to tedy ročníky mladší, ale samozřejmě je zde řada studentských prací, které se týkají života třeba protektorátu a v tom poválečném období a tak, takže zůstane i ten segment té naší paměti zachován určitě. No já jsem věděl, že právě Pavel Mike to objasní, protože vím, že Centrum orální historie se zaměřuje především na problematiku československých dějin v tom jakoby běžném smyslu slova. Sice s důrazem na menšiny, ale my se tady vlastně v rámci té konference a i v rámci té panelové diskuze soustředíme na menšiny etnické nebo národnostní. Orální historie se sice zaměřuje na menšiny, ale nejenom na etnické a národnostní menšiny, ale právě dává slovo i menšinám, řekněme, společensky definovaným, politicky definovaným, jazykově, genderově, to znamená třeba paměť žen byl projekt, nebo i z hlediska sexuální orientace. Nejrůznější menšiny dostávají slovo prostřednictvím orálně historického výzkumu, takže se tady zaměřujeme jenom na ta etnická, na ty etnické aspekty toho problému, tak si myslím, že je dáno formátem té konference, ale ne tím, že by orální historie jako taková se soustředila čistě jenom na tyto etnicky definované menšiny, jenom zase jako upřesnění. Tak máme prostor asi pro poslední otázku, jinak kdybychom chtěli ještě další české příběhy, tak na paměti národa jich nalezneme stovky až možná tisíce. Tak prosím. No já nemám ani tak otázku, to bych pak třeba mohla tady postoupit dále panu Brodovi. Já jsem chtěla z pozice lektora právě oddělení pro vzdělávání a kulturu Židovského muzea jenom říct a doplnit možná, že z hlediska vlastní zkušenosti můžu říct, že orální historie je také, může sloužit jako prostředek k inspiraci těch studentů a slouží hodně často. Setkala jsem se s tím, že studenti mě potom říkali, že to je výborné, že potom mají spíš odvahu zeptat se svých vlastních rodičů a prarodičů na to, jak sami prožívali tu období, to které období dějin. A takže může vlastně dojít k nějakému rozšíření vlastně, nebo zasazení do kontextu té třeba i rodinné historie osobní toho kterého studenta do kontextu té světové historie. Děkujeme za tento podnět. Myslím si, že když naši studenti budou odvážní, že to je výborná deviza do budoucnosti. A pokud tedy pan Brod chce poslední otázku, tak mu ji dáme. Děkuji, Petr Brod. Já jsem sice novinář, ale často se zabývám také popularizací historie a zajímá mě velmi a mám hodně kontaktů jak k očitým svědkům, tak k oralistům, tak k historikům. A jedna věc mě na orální historii v posledních letech zaráží a to je problém anonymizace svědeckých výpovědí. A chci se na to zeptat všech členů panelu. Přiměla mě k tomu konkrétní knížka jednoho z vás, Milan Hesse o rodinném táboře v Osvětimi, která používá řadu svědeckých výpovědí, ale hned v úvodu autor říká, vzhledem k citlivosti prožitků, o nichž vyprávěli přeživší vězni z Osvětimi Birkenau, používá autor u jejich výpovědi iniciály příjmení. Já vím, že se o tom zřejmě... Já děkuji za otázku. Poprosím jenom o to, aby naši panelisté reagovali velmi krátce. A jinak se panu Petrovi Brodovi můžu věnovat při obědě, ano?
Tak já si dovolím zareagovat jako první, protože to nějak souvisí s tou knížkou, kterou jsem napsal. V té době jsem ještě napsal o ukrývaných slovenských židech a taky tam jsem anonymizoval. Já teď nebudu anonymní, já jsem prostě měl rozhovor s panem doktorem Kamencem na Slovensku. A to je člověk, který je velmi chytrý v této otázce a člověk, který zároveň si prožil své. A já dám na radu starších a v tomto případě jsem si nechal poradit a ta anonymizace zešla i z názoru tady toho člověka, kterým si vážím. Takže to je vlastně názor jednoho z těch lidí, kteří to prožili. On si nemá problém to předat, ale v té popularizaci a má to asi smysl v současném Slovensku, Kotleba a spol. Tak to má asi smysl, protože jsou prostě lidi, kteří se chovají jako hajzlové a nevyužívali by ten materiál tak, jak bychom si přáli, ale využívali úplně jinak. Prostě nežijeme v ideálním světě a ta anonymizace těchto lidí má své, bohužel má své podstatu. Další reakce na anonymizaci? Já k tomu v podstatě, k tomu, co říkal Milan, dnes nemám moc co dodat. Řekl bych, že se k anonymizaci přikláním také v podobných kontextech, pokud jde o problematiku Shoah například, nebo obecně genocid jako takových. Jsou určitě témata orálně historická, kde ta anonymizace nutná nebo nezbytná není v tomto ohledu, kdy vlastně to, co tam zaznívá, co ten pamětník říká, tak i když těžko to odhadovat do budoucna, ale nemělo by ho to ohrozit a nemělo by to ohrozit ani jeho rodinné příslušníky, to, co tam vyjadřuje. Ale v případě příslušnosti k nějaké menšině, židovské nebo romské, nebo jiné, nebo třeba v případě otevřeného vyjádření určité politické orientace, to může mít na toho konkrétního člověka negativní dopad a nejenom dnes, ale i v budoucnosti, to se těžko dá předvídat, takže proto si myslím, že je jistější ty výpovědi v literatuře anonymizovat. Tak já bych jenom k téhle otázce zase, o které se dá hovořit spoustu času, řekl z té naší badatelské praxe, že samozřejmě hlavní je ten souhlas toho dotyčného narátora, jestli vlastně souhlasí s tím, že v následných výstupech bude vlastně využíváno jeho jméno, pokud s tím problém nemá, pak my samozřejmě s ním můžeme dál operovat. Pokud si přeje anonymizaci, je to jeho rozhodnutí. Zkrátka ten rozhovor my bereme jako dar, který nám prostě svěřuje se vším, co to k tomu patří. Podepisuje se na to taková smlouva, souhlas, kde si vlastně může vymezit, že to nebude publikováno, že to bude jenom uloženo v archivu a tak podobně. Takže podle tohle z toho se řídíme. On je to kromě etického problému taky problém čistě právní. Ta naše sbírka USC Shoah Foundation se nachází ve Spojených státech. Je tady pár pamětníků, asi si všichni pamatujete, že jste podepisovali asi třístránkový dokument, kde jste právě svolili k použití jména, k použití tváře ve všech médiích známých nebo v budoucnu vynalezených. V Americe je tato věc závazná, platná a tím je vše právně ošetřeno. Ale třeba konkrétně na Slovensku, když jsme chtěli zpřístupňovat úryvky rozhovorů přes webovou stránku naší partnerské organizace, dokumentačného střediska holokaustu, tak jsme zjistili, že to nejde, protože podle platných slovenských zákonů v okamžiku, kdy jste slovenská organizace a zpřístupňujete materiál sezbíraný jinou organizací, vy si musíte obstarat právně závazný svolení k využití osobních údajů od té osoby, a protože ty osoby, když interview my jsme používali, byly osoby zemřelé, tak od jejich dědiců a ty dědicové to opravdu nechtěli. Takže jsme nakonec museli zpřístupnit ty věci přes americkou stránku. Takže tam je i čistě právní element situace v tom daném teritoriu. Tak dovolte, abych poděkoval. Doufám, že ta debata nebyla anonymní, ale že zapustila konkrétní hlasy, takže debatovali Milan Hess. Děkuji. Jakub Jonáš. Děkuji za pozvání.
Pavel Mika. Děkuji. Martin Švárd.